Bary, dneska speciální zápas. Kde začít? Asi ten první gol, který napsali časoměřiči Kodymu Donahimu. Byl jsi to s nima vyřídit? Ne, jenom akorát Pytlák si tam dělal na střídej se srandu, ale si myslím, že je úplně jedno, kdo ten gol dá, hlavně, že to tam padlo a myslím si, že nás to nakoplo a pak jsme začali hrát dobrý hokej a bylo to dobrý. Dělali si tady s tebe srandu, že si dvakrát vystřelil vedle a jsou z toho góly, tak ta první střela to mělo být asi spíš jenom takový nahození a možná si byl sám překvapený, že to tam propadlo. Já jsem viděl, že tam proti mě startuje útočník, Koudy mi to otáčel a já jsem se snažil naznačit a ze stahovačky vystřelit, ale asi by to letělo určitě vedle, ale spadlo to tam a na to už se nikdo ptát nebude. Tvoje druhá branka, tam jsem se chtěl zeptat, co jsi měl z fyziky, protože ten úhel dopadu a odrazu, ten byl vyměřený fakt hodně dobře, nebo to byla úplně náhoda? Tak já jsem věděl, že hraju bez golmana, ale asi bych neřekl, že to bylo úplně nějak jako cílený. Já jsem to chtěl jenom vyčipovat ven, aby jsme nehráli u nás, když oni už byli bez golmana, aby jsme vyhráli. A náhoda, ale padlo to tam. Bylo to pro tebe o to, řeknu, peprnější, že to bylo proti Litvínovu, kde si v podstatě hokejově dospěl a taky si tam poprvé zkusil extraligu, máš tam odehráno hodně zápasů. Jo, tak já na to rád budu vzpomínat. Přesně jak říkáš, že jsem tam naskočil do velkého hokeje, ale už prostě to je jedno, proti komu to je, hlavně ať já jsem rád, že jsme tuhle generálku zvládli takhle a už se těším na pátek, až to začne. Generálku jste zvládli, ale v Liberci jste trošičku vystřízlivěli, tam jste poznali, jaká je úroveň té extraligy. Bylo to třeba pro vás poučení i do toho dnešního zápasu už, že musíte hrát prostě trošku jinak? Tak my jsme věděli, že prostě v tom Liberci to nebylo vůbec dobrý, tam nás celý zápas točili, nepůjčili nám puk a jsem rád, že dneska jsme hráli úplně jiný hokej, než jsme předváděli v Liberci a já si myslím, že i divákům se to muselo líbit. Byl to první zápas v domácím prostředí tady v Chomutově, tak jak to vypadá, jak se ti tady líbí a jak se tady zžíváte? Já si myslím, že jako tahle varianta za mě jako nejlepší. Já si myslím, že tenhle zimák a i to zázemí tady prostě nám kustodí udělají výborný, si myslím, a za mě zatím na jedničku. Ještě jedna taková perlička s Litvínovem, tady Kladno prohrálo už 11krát v řadě, takže dneska na 12. pokus se to povedlo. Neproběhlo to třeba v kabině, že to je neoblíbený soupeř, nebo neříkali kluci, co to pamatujou, ježíš, to bude zase Litvínov? Já vím, co vždycky jsme se bavili v kabině, že proti Litvínu nikdo moc nechce hrát, že jo, hrajou takový hokej nahoru dolů, hodně gólů a to my jsme věděli, že s nima dneska hrát nechceme a myslím si, že to, co nám trenéři naordinovali, tak jsme splnili a taky to přineslo úspěch.